Tomáši, v zápase jsme vedli 4-0, nakonec to byly ale nervy až do úplného závěru. Co se tam stalo? No, já si myslím, že tam jsme trošku, tím jsme se uspokojili a najednou jsme přestali hrát, no. Pak tam byly ty vyloučení několik minut, 5-3 vlastně, a můžeme být rádi, že jsme to vlastně dotáhli za 3 body. Na začátku třetí třetiny bylo těch vyloučení opravdu spousta, ty sám si vyfasoval trest na 2 minuty a do konce utkání. Jak jsi to viděl, tady vůbec ten najednou přísnější metr? Já nevím, no, tak já si ty rozhodčí nemůžu hodnotit, ale já jsem ho tam trošku přistrčil, no, ale nevím, jestli to bylo vyloženě na 2+10, to nevím. Ale přejdeme k těm pozitivnějším věcem, ty jsi dneska podepsal pod 2 branky, zejména ta druhá byla taková zajímavá, tak popiš nám, kudy to tam vůbec propadlo? Já sám nevím, já jsem to tam zkusil rychle, viděl jsem, že se bude vylučovat, tak jsem to vzal a zkusil jsem to rychle hodit do brány a nějak v obrusli se mu to tam odrazilo a spadlo to do brány. A věřil jsi, že to tam padne, když to zkoušel? No, tak já jsem to udělal tak rychle, že jsem nad tím ani tak moc nepřemýšlel, že jsem viděl, že už je to v bráně. V baráži se nám zatím moc střelecky nedařilo, první dva zápasy jsme skončili bez střelné branky, minule to byly 2 góly, tentokrát 4, tak myslíš, že už se tohleto zlepšuje a ta produktivita už bude lepší? No tak zatím jsme ty góly dali jenom s Budějovicema, co je prvoligový soupeř, jako jsme my, a doufáme, že v neděli to zlomíme a vyhráme i s Chomutovem. Jak se poučit z tohoto zápasu a z těch chyb, po kterých jsme vlastně to zdramatizovali si sami? Jak se do toho poučit do neděle? No tak určitě začít hrát tak, jak jsme hráli dneska na začátku a nenavázat na ten konec. No.